Tak kamarádi, zdravit Sranec, 22. dubna 2024, se vítám s pejskama na malém procházkovém rýlu. Je zibajk v prdeli, mrazevý vítr, někde ze severu, někde od jeseníka jde vítr, jak studenej a brutální, ale takže se to všechno zpomalilo, jak jsem mluvil o tom, o těch žlutých řepkách, který teda musím říct, že je vidím teda. Tady i na kopci už je jeden, tady pod vesnicí jenom o pár metrů níž než my, už je to žlutý, ale prostě zpomalilo se to, protože je 4 dny zima, dobře to víte. V noci jsou i mrazy kolem mlýna, jo. Žádná legrace. A to všechno je na květ, jo. Všechno je v květu. I jabloně jsou v květu, i tam u mě jinak je v květu jabloň. Takže prostě obrovsky se to zpomalilo tím, jak vlastně je velká zima. Já to takhle, já nevím, jestli to uvidíte. Jo, tady ty světlý lány v tom údolí, to je žlutý, to je řepka, no. To je Babišova řepka. Nicméně zpomalilo se to, jak říkám, zpomalilo se to, protože je obrovsky zima. Tak, doufám, že to běží. Já to asi nebudu protahovat, já ani nevím, co chci meldovat, jakoby jenom takový pozdrav si děláme a vždycky si trošku k tomu připojíme i jak to dění, že vím, jaký bylo třeba ten den počas a jak to vypadalo, kde, tak je to docela fajn. Je to taková dokumentýrka. Opravdu uhodilo chladivé jaro, hodně chladivé. Mám obavu, že prostě ty ovoce a ty stromy a tak to dostane strašně zabrat, protože na mnoha místech mrazíky to spálí. Vím, že kolega tam někde na YouTube i co komentuje nějaké to politické dění, tak říkal, že měli -2 a že tam zachraňuje rajčata a všechno možné, co už má vysazeno venku. Přikrýval to nějakýma hrncama a tak. No a ten boj ještě nekončí, protože samozřejmě ještě ty dny chladivý trvají, no. Tak. Nám se povedlo dneska sehnat nějaký levný, tak snad to bude dobrý. Jakoby není to, taky mě to sere, takovýhle levný věci, ale nicméně to není nic špatného. Vepřový hlavy měli a Hodně levné, jo, ty snad jenom za 6 korun kilo, nebo co. Úplně nějaký výprodej. Takže přemýšlím, že se mohl vzít ještě víc. I když to nemá člověk kam dát, protože je chladivá noc, tak by se to dalo možná přes noc někde nechat i delší dobu. I mimo mrazák, jakoby. Jo, že fakt je zima. Někde ve stínu. Nebo to uvařit, nevím. Ale jakoby chci říct, rozhodně vařená vepřová hlava, sami víte dobře, že jakoby je to ten ovar, anebo nějaký ty líčka, takový tam jsou. No a ty pejsci z toho mají polívku s rejžičkou úplně neuvěřitelnou, jo. To jako, to si myslím, že jim ani nenahradí v životě nějaký granule, jo. Když jim dáte plnohodnotnej takovýhle maso, kosti a vývar a rejžička, připomínám, 1000krát jsem to vyříkal, je nejlepší příloha na světě. Dietní, dokonce vlastně se to dává dětem i proti průjmu. Takže vlastně, když to dáte do toho mastného, řekněme velice mastného, masitého vývaru, tak vlastně to tam, říct, vyvážíte, eliminujete, že jim vlastně jim to udělá hezky bříšku a rýže je prostě zdravá, to vám řekne každý kulturista, každý sportovec, že to není těžký, že vás to nezatěžuje jak brambory nebo nějak těstoviny, které jsou zalepený, jste s nima a já nevím co všechno. Jo. Barí! Barunko! Zpátky! Nechoďte daleko! Ona tady je louka. Taková pěkná loučka.
No a jak jsem tady pravil, že za 3 dny to bude žlutý, tak i když je zima, tak už to tam žlutý vidím. Prosvítá to za stromama. Takže jsme na tom stejném místě. Takže se podíváme, jak nám příroda poskočila. No já už jdu. Hodný pejsky. Nic, pojedeme za chvilku domů a uvařím jim jednu dávku těch vepřových hlav a uvidíme. A hlavně teda musíme něco pracovat. Caca. Tak, i když pršelo, tak potůček stále vyschlý. Tohle je jenom takový pramen mizarnej, který je na tom špatně. A jenom při deštích to svádí vodu. No vidíte, že nekecám, že opravdu tady je už žluto. Kam jdete? Dadida, kam jdete? Dadi, caci, pojďte zpátky. Tak. Dadi, caci. Zpátky, někdo tady jezdí. Tak, pojďte, tady jdeme. Cacina. Tady jdeme. Tak ani tam nepůjdeme. Pole jsme z dálky viděli, žlutý Babišovu řepku a tak nějak nám to stačí, ne? Pomalinku. Tak jo. Takže zase taková viditelnost poměrně dobrá je, i když jsou tam mraky vzadu na horách. A ono je to kopečkama obklopený všechno, že jo? Říct ono je. Teď jsem byl s kolegou někdy večer z těch Buchlovic, Buchlovských kopců. A tam někde, tam jsou taky kopce, vlastně to je olemovaný všechno, i ta Morava jakoby kopcema, i tady dole, jakoby člověk si to neuvědomuje, že i dole na té jižní Moravě tam jsou taky. I ta Pálava vlastně je zase kopec za Novýma Mlýnama, za Mušovskýma jezerama. Nad Mikulovem a i když je to teda nížina, horká, nejteplejší místa jsou to v republice, tak kopečky tam taky jsou nějaký. No a pak už je to tam valemovaný, i u těch Luhačovic jsou kopečky, pak jsou kopečky v podstatě na ty Beskydy, na tom Valašsku tam a tak. No a už se to zase táhne až nahoru, na sever, až na ten Frýdecko, Místecko a tak, a však všude jsou kopce, všude jsou Beskydy. Takže vlastně ta hranice je hodně často volemovaná horama a kopcema. Že jo, Jeseníky a Orlické hory, pak to přechází na Jizerky, nebo do Krkonoš a na Jizerský hory, pak jsou Krušovice nebo Krušní hory. Velice často je to olemováno kopečky. Dole na jihu Čech je zase Šumava, že jo? Krásná Šumava. Takže tak, přátelé, já asi nebudu žvaniti. Je zima jak v prdeli, jedeme asi k domovu a myslím, že jsem možná i oholenej trošku, ale už zase zarůstám znova. A ježiš, kaluš, fuj. Marunko. Ježiš. Pojďte, jdeme. Ať nenastydneš, pojďme.
Takže tak, přátelé. V obchodě měli i plno ovoce, už docela za dobrou cenu, bylo plno akcí různě, různých všude levnoty nějaký. Což je příjemné, jak říkám, ty vepřový hlavy, to jsem ani neviděl za tyhle ty prachy. To je teda zřejmě jenom tím, že to je někde nahromážděný ve skladech, tak to se potřebuji toho zbavit, že jo, ale i tak je to fajn. Kdyby člověk měl mrazák, že, tak si udělá zásobu a má teda, řekl bych, hodně kvalitní krmení pro pejsky. Opakuji, ta rejžička, ideální stav i pro člověka, velice zdravá příloha, nejzdravější, nejlepší, lehká. I vydatná zároveň pro různé stavební prvky. I ten kulturista, jak říkám, i ten sportovec to má velice rád. Kuře z rýží nebo nějaký risotto a tak dále. Takže pejsci to snáší velice dobře, to vám doporučuju, že rýže, naučte se vařit rýžím s masem anebo s nějakým jakýmkoliv masem, co mají rádi, a opravdu je to vynikající. Jo, jak říkám, ty lepky nejsou dobrý, škroby nejsou dobrý v bramborách. Pro zvíře ještě víc, jak pro člověka. A ta rýže opravdu je pro dlouhověkost, protože i ty Asiati vědí, co dělají, že když se dají rybu z rýží, nebo kuře z rýží, že potom ty asijští dětci oplývajícím kung fu a karate je jim přes 100 let, že? Takže tak, přátelé. Ta myšička. Ta myšička. Takže tak, přátelé, já se možná podívám, jestli bych někde nenašel nějaký mrazák. Protože tohle si myslím, že by se skoro vyplatilo si koupit nějaký třeba i starší levný mrazák. Protože za 6 korun kilo poměrně prvotřídního masa, je tam docela tam je něco na té hlavě. I ten ovár a ty kůže a ty... A něco tam všechno ještě je, jelíčko. Tak to není vůbec nic špatného, přátelé. A víte sám, že lec, který chudý člověk a důchodce, anebo nějaký, řekněme, přeživší lesák a zálesák, by zaplesal, kdyby měl vepřovou hlavu uvařenou, přátelé, a k tomu křen a hořtici. Mě tyčou sliny trochu, hele. Já to teda ukončím, přátelé, roku 2024 a 22. dubna je zima jak v prdeli, podívejte, pejsci už jdou do auta, už je to taky tady sere, takže jedeme. Čauky, mějte se hezky. Tak.